Za chvíli, za pár chvil už startujeme oficiálně náš vánoční rokový maraton. Je mi milou povinností, to je takový klišé, ale říká se to a samozřejmě je to tak z mýho pohledu, představit úplně prvního, historicky prvního hosta v rámci vánočního rokového maratonu. Já zdravím Pavla Kučeru, pravděpodobně do Nový Paky nebo kam asi. Pavle, hezký odpoledne, štědrodenní, ahoj. Ahoj, ahoj, zdravím všechny. Štědrý den. Pavle, Nová Paka nebo odkud je kapela Eclipsis, jejíž si zpěvákem, jak to máte? Ano, přesně tak, Nová Paka. Tak. No, vlastně většina bydlí kluků v Pace, nebo vlastně poblíž, ale prostě základnu máme tam, takže vlastně jsme z Paky. Tak východu Češi, zdravíme srdečně. No. Mimochodem, vánoční rokový maraton, ten má dva úkoly, dvě zásadní části, dva důležitý oddíly. První je s kapelou, která bude vždycky od půl hostem, v té první části zavzpomínat a tak trošku nostalgicky se ponořit do minulosti. Co se kapele Eclipsis z Nový Paky podařilo za léta fungování? A propo, pojď nám nejdřív povědět něco o tom, kdy jste vznikli a jak to bylo úplně na začátku, Pavle, prosím tě. No tak vlastně první zmínky o kapele se začaly datovat až někdy od roku 2005, vlastně když vlastně kluci na sebe jako narazili, jo, prostě a začali spolu hrát a vytvářet. Ale vlastně jakoby sestava, jak jsme jako my a taková, tak vlastně jsme od roku 2014 až vlastně do posud. Aha, tak jinak ta sestava nebyla od začátku stejná, byla nějakým způsobem měná. Zeptám se, nějaký zásadní úspěch, nějaký místo, kde jste už byli a čím by ses teď rád pochlubil za dobu trvání kapely, je pro tebe nějaký úspěch, který bys označil jako top, na který rádi vzpomínáte s kapelou vždycky takhle na konci roku třeba? No tak jako určitě měli jsme takový jako štěstí, že jsme si zahráli třeba ve velkém městě, jako je třeba Most, kde byli prostě naprosto úžasní fanoušci a ten koncert byl úplně legendární, jo, nebo prostě hráli jsme i v Hradci Králové a prostě takovejhlech větších městech. Letos jsme vlastně měli mít jako kapela taky hodně velký rok, co se týkalo akcí a takhle všeho, bohužel to dopadlo, jak to dopadlo. A vlastně letos jsme měli vlastně jediný koncert v Nový Pace, za což jako moc děkujeme, protože to byla prostě fantastická akce, bylo plno lidí. To už si prostě moc nepamatuje, že jo? Pardon, to už si moc nepamatuje, že to je přece jenom skoro rok, kdy nám to všechno začalo sklouzávat trošku do extrému. No jasně, no. Jinak další místa, pardon, omlouvám se, že jsem ti skočil do řeči, další místa, které by byly pro vás jako pro kapelu zajímavý, ať už jsou to festivaly nebo nějaký konkrétní lokality. Máte třeba takhle vyhlídnutý, když už se budu zajímat o ty plány kapely jako takový? Máte nějaký vzor někde v nějakém festiáku, kde byste se chtěli zahrát? Třeba Vaken třeba, co ty na to takhle? Vaken, no, tak jako jo, proč ne? Tak, určitě bychom se tomu nebránili, že jo? Jinak kapela Eclipsis je vlastně takový specifikum, já jsem vás poslouchal, docela jsem se vás naposlouchával. Tak muzika se mi líbí, i když je pravda, že fanouška by mohla zaujmout více naživo. Je něco v rámci toho všeho, když už jsem tě takhle přerušil před chvílí, co by si chtěl ještě doplnit k tomu vývoji kapely jako takový, co se týká třeba nějaký osobnosti, kterou v kapele máte a přesto všechno vás třeba nějakým způsobem posunula, nebo nějaký milník pro kapelu, který je třeba zásadní? No, milník. Jako velký milník byl to, když jsme si vlastně vybudovali svoji zkušebnu, kterou teďka vlastně hezky, máme. Hezky. Jo, takže za to jsme určitě jako pyšní. Máme tam vlastně i svoje studio amatérský, ve kterém vlastně nahráváme. Jo, o tohle všechno se pak vlastně stará náš bubeník, Láďa, který vlastně ten zvuk veškerý seštruje a tamhle to, takže jako to je určitě pro nás hodně důležitý. A jináč jako ještě abych řekl, tak vlastně k čemu jsme dospěli, my jsme si vlastně vždycky říkali, že jsme takovej heavy trash, že jo, jako prostě heavy trash metal, ale pak jsme jednoho dne prostě jeli na koncert, tak jsme se nějak povídali a říkáme, no ale my jsme to tak vlastně poslouchali, tak my asi nebudeme prostě čistě heavy trash, prostě my to máme vlastně tak různorodý, že vlastně jsme si to z toho loga smazali a prostě, že to nebude škatulkovat a prostě se nazýváme jenom prostě Metal Nová Paka, no. Takže jsme prostě metalová kapela. Metal Nová Paka, Pavel Kučera ve vysílání, zpěvák, můžu tak možná říct, nebude to klukům vadit frontman
kapely Eclipsis, máte to nějaký rozdělený. Pavle, za chvilku probereme věci, které se týkají plánů kapely Eclipsis a teď lidi, kteří nás ladí, aby měli představu o tom, co hrajete. Dáme Drogovýho krále, prosím tě, ta vznikla písnička, proč? Jenom v rychlosti. Dobrá. Ale jako tohle písnička, ta už vlastně existovala, kdy já jsem tam vlastně nastoupil. Aha. A tu vlastně naspíval ještě vlastně tehdy zpěvák z toho, ze skupiny Fénix, ale to jsem to jenom poslouchal, protože aby to bylo kvůli obrazu, aby bylo jasný, jak to jako bude znít. Takže já jako přesně tohle úplně nevím. Neví, dobře, přesně, nevadí. Ale jako název asi odpovídá. Můžeme si se domnívat, jak to je, každý můžeme mít svůj vlastní názor, názoru může vzniknout 5,5 tisíce. Každopádně Drogový král Eclipsis, Pavel Kučera ve vysílání. Vydrž, buď s náma na Hej, za chvilku podrobnosti o vašich plánech. Tak, jdeme na tu muziku, která je v rámci vánočního rokového maratonu třeba. Tady je Eclipsis, nová paka, přátelé. Tady je Rádio Hej, taky vánoční rokový maraton a se mnou živě na telefonu historicky úplně první host, který vánoční rokový maraton startuje. Pavel Kučera, frontman zpěvá kapely Eclipsis. Pavle, ještě jednou hezký štědrý odpoledne. Hezký štědrý odpoledne, ahoj. Pavle, prosím tě, mě jenom napadla taková otázka, když jsem tady dojížděl Drogovýho krále. Nic o drogách, neboj. Kdo tě všechno poslouchá, komu si všemu řek, ať si tě naladí na štědrý den odpoledne. Koho teď momentálně můžem pozdravit? Schválně. No, kolik lidí napočítáš? Lidí, hele, já jako přesně nevím, ale jako řeknu, říkal jsem všem kamarádům, příbuzným, kolegům v práci prostě. A kdo chce, ať si to prostě poslechne. Je to tak. Je to takový příjemný zpestření, odběhnutí od těch pohádek na štědrý den. Nicméně, Pavle, se skupinou Eclipsis vy máte určitě nějaký plán, něco, co byste do budoucna chtěli se skupinou posunout, tak pojď na to. Tak CDčko, jak je to s CDčkem třeba teď? Ještě není hotový, ale bude. Kdy? Tak CDčko není hotový, ale bude. Kdy, to úplně říct nedokážu. Já bych byl akorát nejradši, kdyby to bylo co nejdřív, protože my jsme se to rozhodli vydávat jakoby moderní cestou, to znamená přes singly, jo, s tím, že vlastně až vlastně to budeme mít nahraný všechno, takže bychom to vytvořili prostě na nějakou fyzickou kopii, jo, kterou bychom normálně jako s klukama sebou vzali na koncerty, prodávali to lidem za symbolickou cenu, aby prostě měli nějaký odkaz na nás, nějakou stopu. Hezky. Co se plánu týká, kapely mají velice rádi otázku typu, kam byste se chtěli s kapelou dostat za nějakou dobu, v případě, že tu nebude covid, tak třeba se řešili Wacken, že jo? Co byste chtěli s kapelou zažít v rámci nějaký akce větší? Třeba, pak. No. ono to je jako těžko říct, my jako sami o sobě nemáme nějak, jako že bychom měli nějak obrovský ambice, nebo prostě takový, jo. Nám jako v podstatě stačí být známý, aspoň nějak v podvědomí fanoušků nebo lidí prostě tady, aspoň v našem regionu minimálně. To kapela Komunál a ostatní říkali taky tenkrát, a podívejte, kde jsou. Skoro vyprodali Lucernu, vlastně oni vyprodali, ale ještě se to neodehrálo. Tak Eclipsis, kde za dva roky třeba bys chtěl hrát? V jakém sále v Praze ses chtěl podívat, bys ses chtěl vidět? Člověče, no tak jako v Praze, že znám asi tak tu Lucernu, tak třeba v té Lucerně, proč ne? Hezky. Ale tak to je asi trošku zatím nereálně. Tak Pavle, pojďme na vánoční téma, to se na konec roku sluší a patří. Pojďme popřát a zároveň možná taky apelovat a poprosit všechny fanoušky o něco. Zkrátka vyslat nějaký vzkaz poselství těm lidem, který nás teď ladí. Něco hezkýho, zajímavého z tvých úst na konec roku od frontmana kapely Eclipsis. Pojď do toho. No tak já bych chtěl všem našim fanouškům popřát za celou kapelu hodně štěstí, zdraví v tom, hlavně v této nelehké době. Buďte nám věrný, poslouchejte nás. My vám to určitě na koncertech prostě nějak oplatíme. Aspoň minimálně tu desku pro deskou a prostě budeme se snažit, co to bude. Určitě doufejme, že se uslyšíme, případně uvidíme v lepších časech. Pavle Kučero, frontmane zpěváku kapely Eclipsis, díky, že jsi byl prvním hostem vánočního rokového maratonu. Příjemný svátky, hlavně v klidu, zdraví do nového roku to přejeme. Ať se daří nejenom v osobním životě, ale taky s kapelou třeba. A Pavle, díky, že jsi tu byl s náma, nahej, měj se krásně. Ahoj. Taky děkuju a ahoj. Tak, první host, Pavel Kučera, frontman kapely Eclipsis, tu byl s námi. No a my jdeme hrát
druhou věc, ta se jmenuje Tvář světla. Tahle ta novopatská kapela má svoji základnu ve východních Čechách. Všude tam, kde rozséváme svůj signál. Všude tam zdravíme. Pěkný odpoledne.